Vše, co uvidíte v následujícím videu, jsou pouze herecké výkony. Jsou smyšleny předtím, než jsou nahrány a natočeny. Není to žádná realita. Není důvod nahlašovat toto video, jelikož se jedná, jak už jsem řekl, pouze o herecký výkon. Děkuji vám za pochopení a bavte se pěkně. Smrdí Sky. To už je... Ty vole, a ty s tou kamerou, ty chodí. Ty retarde, po co ty dřív? Ne, prosím, prosím, ne. Trošku ty vole. Hovado.